Jste klasický uživatel YouTube? Jste klasický uživatel sociálních sítí? Jste klasický uživatel e-mailu a dalších internetových funkcí? Jste tady v tom případě na správné adrese, v tuto chvíli na správném videu. Pokud se mi rozpomíná podobné video, co dneska vidíte před sebou, tak jsem natáčel už asi před rokem. A jedná se o jedné takové záležitosti, která není úplně jako dobrá, která se děje, holce bude dít a asi nikdy jen tak nepřestane. A je to ohledně podvodu na internetu. Pokud se vám dnešní video bude líbit, nezapomeňte zanechat like, odběr, koment a pokračujeme. Pokud jste tady někdo otevřený e-mail, tak teda určitě víte, že vám do spamu chodí nějaká obecně nevžadaná pošta, což ať můžou být nějaké jako úplné blbosti, co píšou nějací random lidi nebo nějací boti, anebo to můžou být opravdu věci, které vás navádí k tomu, abyste tam klikli na nějaké odkazy nebo abyste zaplatili něco nebo tak. Ať už je to něco takového, objevuje se to strašně už let a objevuje se to stále. V 90% případů bych neřekl, že se to nějak vyvíjí, jo? Pořád ti lidi to píšou úplně blbým způsobem, nedávají si s tím ani práci a prakticky nechápu, jak se na tom někdo může jako nachytat na takových stupiditách, ale občas to může vypadat opravdu lákavě. Ta nabídka, co vám třeba může přijít, nebo jakýkoliv e-mail a nemusí vás vůbec napadnout, že by to měl být nějaký podvodný e-mail. Pojďme se tady třeba ukázat, co tady chodilo mně. By the way, teda budu to teda čerpat se seznamu z e-mailu. Nestalo se mi to tolik teda u Gmailu. Je pravda, že teda u Gmailu nemám tolik věcí na netu nějakých jako, kde mi chodí nějak nabídky nebo u nějakého shopu, tam dal zaškrtnutí, že mi budou chodit od nich ty oznámení nabídky, ale i když to tam mám, pár věcí, jo, pár e-shopů přes Gmail, tak mi to tam prostě nechodí, jo, a ten spam tam není tak obsáhlý, jo, tady opravdu já tady vždycky mažu z toho spamu miliardy zpráv, jako jo. Teď se o tom bavíme a bohde, přišlo mi teďka na mobil upozornění, že mi přišel další mail. Takhle. Pokud se teda podíváme, tak nejčastěji objevované tady, jo, jsou věci ohledně toho, že máme poslední možnost, že něco nakoupit, nebo že něco jsem dostal a takhle. Úplné blbosti jsou od Huangi 202203 @124.com. Ani to pořádně nepřečtu, co tam je napsané. Hi director, píše, nevím, nevyžádané sdělení, nevím vůbec, kdo to je. Nejvíc doporučuji ty e-maily ignorovat, nebo je smazat, zablokovat ty e-mailové adresy, když to je většinou zbytečné, protože ti lidi píšou pokaždé třeba z jiných adres. Jo, potom tady máme jeden takový nešvar, jo, protože už jsem si tady říkal, přišlo to z takového docela normálního e-mailu ohledně spolupráce přes Corel Studio, ale co jsem viděl na internetu od ostatních nějaké recenze, tak je to spíš jako opravdu scam. Jo, tady tyhle věci jsou scam a by the way, když vám něco přijde ohledně spoluprací, tak buďte stokrát ještě soběstřednější, stokrát si ještě rozmyslete, na co budete klikat. Jo, takže tady jako od nějakého Corel Studia taky prostě naprostá blbost. BoboYxiao, taky 126.com, je to We are plastic manufacturer in China, jo, píše něco ohledně toho, nevím, proč by mi něco takového mělo chodit, jako jo. Zpětná vazba zákazníků, info ČEZ Distribuce, jo, to vůbec nechápu, tady toto. By the way, vždycky ty e-maily se můžete zkontrolovat, takže když ten e-mail vypadá prostě blbě, když vám přijde e-mail budete se objednávat od Alzy a přijde vám e-mail od Alzy, že děkujeme vám za nákup, prosíme nějakou recenzi, ale přijde vám to z e-mailu, který bude 1094 kamafa @ bordo.cz. Co to je? Nebo kom třeba, jako jo? To vás hned jako napadne, že ten e-mail je prostě scam a celé to je scam, že jo. A když se teda tady podíváme, tak ty e-maily si můžete přes nějaké internetové stránky e-mail verifiery často nějakým způsobem podívat na tu jejich validitu, jejich pravost. Já jsem si tady třeba nějakých pár e-mailů třeba o té ČEZ Distribuce jako koukal, čemu jako obecně nerozumím, že vlastně ČEZ Distribuce je validační e-mail normálně, který má ČEZ na svých stránkách, ale opravdu od ČEZ Distribuce mi přišlo, že tady mám vážený Shein shopper. Rádi bychom vám nabídli jedinečnou příležitost získat Apple Mystery Box. Pro uplatnění nároku jednoduše vyplňte tento krátký průzkum o vašich zkušenostech s Shein. Samozřejmě už tady nic není, jako kde kliknout nebo tak, jo. Tady možná načíst externí obrázky, ještě tam možná budou, ale tady toto je prostě úplný bizar. Zpětná vazba od zákazníků. Od Sheinu jsem neobjednával v posledních 2–3 měsících, takže nevím, že by mi teďka od Sheinu něco mělo přijít, ale od Infa z ČEZ Distribuce. Co má ČEZ společného se Sheinem, jako jo? FTF. Často mi tady chodí Kaufland. Jo, často mi tady chodí Kaufland, vidíte jenom ten Kaufland, tak to vypadá v pohodě, ale jako když už se zase podíváme na tu e-mailovou adresu emilybowers@charter.net. Nevím absolutně, proč by Kaufland psal něco takového, ještě k tomu z takého blbého e-mailu. Můžeme se podívat, co tomu říká validita. Ono častokrát vám to ukáže, že třeba je to dobrý e-mail, jo, což nutně neznamená, že to teda není skem, ale tady třeba vidíme, že to nedoručitelné, důvod odmítnutý e-mail, jo, že to je prostě špatné. Můžeme přes nějakou jinou stránku se podívat, jo, a ta nám taky řekne, že to je server status invalid, e-mail invalid type webmail. Už tady automaticky nám to říká a znehodnocuje ten e-mail. Tady mi, že byli jste vybráni pro sadu Tupperware od společnosti Kaufland. Jo, já to nenačtu, ty inzerence nesprávně přeplatné. Pokud si nepřejete dostávat další komunikaci, odhlaste se prosím. Když klikám na to prosím, tak tady v levé dolní části můžete vidět, že to přesměrování je úplná blbost. Jo. To si taky můžete často zkontrolovat. Nevím, jestli to dělají takhle všechny prohlížeče, ale vždycky předtím, než kliknete na nějaký hypertextový odkaz, tak vám většinou levo dole napíše ten hypertextový odkaz, na který je ten odkaz odkazován. Moc odkazů v jedné větě. Tady nebo napište 3 monobra. Je to úplně blbě, to vypadá, téma úplně... Mě vůbec, tady se vůbec nejedná o nic, jako o nic validačního, jo, blokovaná adresa, smazat, automatika, zásilkovna, kde ani není napsána zásilkovna, ale zásilkovna a e-mail je kennorton38 email.cap.info. Vůbec, úplně vlastně totožný e-mail jako toho Kauflandu, úplně. Vypadá to úplně stejně. Jo, sledování zásilky, sledovn zásilky, jo. Jo, Jana vám pošle zprávu, jako taky prostě úplně blbost. Je možnost samozřejmě, že vám tady někdy vypíšou, nebo přijde nějaká jako příjmová strana, úplně nemusí být leskem, ale poslední možnost v anketě podcast z roku 2004 a výsledku postupně můžete na webu Team Uradio Talk. Tady vidíme riskantní, takže asi ani Uradio. Tady DAS, tak tady vidíme, že asi toto úplně není nejlepší podcast roku CZ. To stejně není, ne? Podcast roku CZ. To je přece takhle. A to mě nepřesměruje na to. To je úplně jiná ta. A odhlásit taky tupé Sandy Active. Co to je Sandy Active? To je asi úplně to, ne? Sandy a Style. Co je Sandy Active? To je hlasování. WTF? No, to nevím obecně teda. FedEx. TNT. A tady jste za e-maily. Sledování zásilky zase, že jo, doručení. Tady často takové ještě jako věci ohledně těch e-mailů jsou takové, že tam bývá třeba úplně jiný fond. Jo, že máte... Česká republika je v tom dobrá, že třeba anglický e-mail, tady tohle v tom by byl o dost horší poznat. Česká republika je dobrá, že tam máme ten fond jako č, ř, i, dlouhé a tak, což některé ty americké a obecně fonty, které jsou dělané jenom pro klasickou diakritiku v angličtině, tak tam prostě nejsou nagrafikované, tak vám to tam buď místo toho hodí X, různé znaky, nebo to či úplně v jiném fontu než to ostatní. A tady to třeba vidíme, že jo. Když bych chtěl kliknout na tu zásilkovnu, otevře se mi nějaký přesměrování, úplně nějaký kokocký. Naplánujte si doručení, pozdravy, služby zákazníkům, Facebook, X, jo, neportneme to na ty služby, když tady na to najedu. Použijte svůj kód k jeho sledování a přijímání. Naplánujte si doručení a zaregistrujte 120 číslo zásilky. Ahoj. Máte jeden balíček čekající na doručení. Toto mi chodí i normálně do toho, i normálně jako v SMS, ale samozřejmě Google s tím taky už něco dělá. Jo, občas mi tam přijde automaticky, že to je spam, jo, ať na to neklikám a takhle. Doručení vaše objednávky na počkání, jo. Ani to nedává smysl, to co lidi píšou. Naklonujte si svůj hlas, že? Pro zákazníky DM máme překvapení. Vážený DM drogistere shopre. Co za blbost. Taky mi to přišlo od ČEZ Distribuce. No, takže ČEZ Distribuce, bacha, jo, vypadá to validačně, ale asi by vám ČEZ nenapsal od společnosti DM, nebo by vám nepsal od Sheinu, že jste tam něco objednávali. Prostě jenom blbosti. Od Baumaxu samozřejmě jste vyhráli nějakou makita, tu v Baumaxu jsem nebyl 300 let a přijde mi tu Baumax, kancelář@baumax.cz, že jsem vyhrál akučku. Decathlon, tady je to vlastně to stejné. Decathlon, tady Decathlon píše tu, že Decathlon. No, ty e-maily jsou fakt. A tady nějaká nabídka. Po svého potvrzení vlastnictví vašeho e-mailu bylo následně vybrán po elektronickém počítačovém losování Spinball, aby obdržel dar ve výši 550 000 USD. Christine Wolfenstein. Apple nemám žádný, jo, nikdy jsem neměl a tím to pro mě skončilo. Max se pro něho v Max, už ten neobyčejný příběh života. Rádi bychom vám nabídli jedinečnou příležitost získat z brusu nový Tupperware 36dílná sada. Pro uplatnění nároku jednoduše vyplňte krátký průzkum o vašich zkušenostech z Kaufland. Může být účtován poplatek za doručení. luka.novakovic.colers.org. Ono samozřejmě se nemusí hned něco stát, když na to kliknete na nějaký odkaz, ale jako by vám abych to nedělal, třeba bych si ten odkaz zkontroloval, validaci e-mailu bych si zkontroloval a používal selský rozum. Myslím si, že tady tohle je věc, kterou Seznam bude muset nějak třeba řešit, nebo řeší, aby se proti tomu ještě něco dělalo, a myslím si, že nejlepší věc, co proti tomu, jak říkám, můžete udělat, tak tady tohle video ukázat ostatním, aby se taky nenachytali na žádném e-mailu. Bankovní údaje na internetu, kde jakým společnostem, potom by asi i bylo super udělat nějaké přednášky, které budou na internetu zdarma, nebo aspoň do škol třeba by se rozšířily. Myslím, že by to aspoň pomohlo tady tuhle věc na internetu, aby se proti tomu dalo nějak bránit. Budeme natáčet i samostatný podcast o podvodech na internetu a tady těchto těch věcech, takže se taky podívejte, až vyjde. Všechny odkazy máte v popisku, mějte se hezky a u dalšího třeba podobného videa zase čau.